Kolego, dokužujem, dokužujem, budem zpívat. Bude hymna. Hymna? Hymna bude, kolego, hymna. No, no. No, to znáš, ne? Ne. To je ta známá písnička, jak to říká. Tak členové sboru, začněte. My si dáme ten základní tón, jo. Tak. Kde domov můj? Kde domov můj? Voda hučí po lučinách, bory šumí po skalinách, v sadě skvít se jara květ, zemský ráj to na pohled, a to je ta krásná země, země česká, domov můj, země česká, domov můj. Tá, na Tatru už se nesmá.